Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta je po nějakém delším čase pan senátor Jaroslav Doubrava. Pane senátore, dobrý večer vám přeji a věřím, že se zase docela pěkně popovídáme. Dobrý večer i vám a dovolím si taky drze říct, přátelé. Tak, pane senátore, dneska máme 27. května. To znamená, že máme výročí operace, já nechci říkat atentát, protože slovo atentát vymysleli nacisti, aby to pejorativně trošku jako ponížili, ale bylo to odstranění, řekl bych, likvidátora českého národa, kata, ano správně, kata. Nikde se o tom nepíše, nehovoří. Jak se na to díváte vy jako senátor, jako člověk zkušený, který si umí a zanalyzuje samozřejmě všechny fakta? Já jsem, abych se vám přiznal, tak mě je z toho docela špatně po duši, když si vemu, protože já jsem si nastudoval materiály Reinharda Heydricha, takzvané konečné řešení, a to nebylo pro český národ vůbec nic hezkého. A dneska se o tom nehovoří. Jak to vidíte? Víte, já znova a znova musím připomenout projev prezidenta Beneše, ano, který říkal, že přijdou a budou zpochybňovat a tak dále. A tak dále. To obecně známý projev na tom a velmi pravdivý, ukazující, jak prezident Beneš dokázal dopředu odhadnout, co se přihodí. Myslím si, že je hamba, že se takhle chováme. Podívejte se, já jsem úplně, omlouvám se za výraz, ale musím říct zhnusen teďka vydavatelstvím Naše vojsko, které no. jsem vždycky vážil a které jsem vždycky měl velmi rád. Ale jestliže dokáží vydat kalendář velkých nebo největších osobností nebo osobností jako Německa a začíná Hitlerem a slavný Konrád je tam mezi nima taky, tak to prostě to už není na smutek na duši, to už je teda na to vzít karabáč a jít je vypráskat z republiky ven, jo. A ono to zapadá v podstatě do kontextu téhle doby, kterou rozehrávají ty naši slavní sluníčkáři, především praští, myslím, protože jako odstranění sochy generála, vlastně maršála, to není odstranění sochy, to je zhanobení památníku. Jenže si se na to dívají jinak. Já třeba jsem se v Senátu s Jirkou Růžičkou kolem toho utkal a říkám mu, že je to porušení smlouvy, kterou uzavřeli dva ožralové, Havel a Jelcin v 93. roce, kde se zavázali prostě to, že se budou vlastně památníky chránit, udržovat na jedné a na druhé straně. Na to podívejte se na toho podle mě už duševně chorýho člověka v těch Řeponiích a tak dále. Prostě ten trend, který se začíná nebo spíš začal u nás prosazovat, to je něco hanebného. Podívejte se na toho slavného mináře, na tom, když veřejně chodí v podstatě v uniformě Hitlerjugend a jak si nikoho to dvakrát netrápí. A tak bych mohl pokračovat dál a dál. Víte, to je paradox. Na jedné straně dneska poslanecká sněmovna rozhodovala na žádost státního zástupce a policie o vydání poslankyně SPD Karly Maříkové jenom za to, že na svém twitterovém účtu napsala, že v Evropské unii je zakázáno dovážet invazivní druhy a neevropské druhy rostlin a
živočichů a že by se tedy měl zakázat i příliv těch ilegálních migrantů, protože to je taky nepůvodní druh obyvatelstva a za to jich chtěli stíhat. Na druhou stranu, já jsem se nedočetl, já se možná mýlím, pane senátore, ale to se ptám, jestli o tom nevíte. Já jsem se nedočetl o tom, že by bylo podáno trestní oznámení na vydavatelství Naše vojsko za propagaci nacismu. Bylo už vydáno teďka s tím kalendářem, bylo podáno. Podáno. Ano. Tak. A řekl bych, nebo dodal bych, že jsem na to velmi vděčný, že kdyby to neudělali oni, tak asi jsem to udělal já. Protože to je opravdu něco neskutečného. Navíc vrátím se k tomu 27. květnu a k těm našim parašutistům. Současní sluníčkáři, kavárenští v diskuzi hodně píší o tom, že zásluhou toho atentátu na Heydricha bylo popraveno mnoho lidí v České a v Českomoravsku. V protektorátu. Ano. A kdyby prý se to nechalo, tak ti lidi mohli žít. Já jsem se dočetl někde, že těch lidí, kteří přišli o život díky tomu Heydrichovi, tomu zabití Heydricha, tak bylo 6 000. Ale jak se díváte na to, že se teďka říká, že se to nemělo udělat? Teď tím činem my jsme jasně se postavili na stranu pozdějších vítězů a odpůrců nacismu, ne? Přesně tak na to má a v podstatě takhle to i nejenom prezident Beneš, ale i celá Jirová vláda i hodnotila. Na tom já si myslím, že to byl skutečně vynikající čin těch parašutistů. Oni ostatně víme, že sami za to zaplatili mezi prvním a životem. Ale já říkám, já se před nima hluboce skláním, ale i před těmi oběťmi, které pak následovaly a které Němci kvůli tomu bez tomu se zahubili. To prostě, ano, já jsem přesvědčen o tom, že to bylo dobře a že to mělo a má velký význam. Já jsem zase se domnívám, a to je moje další otázka, jak se na to, jak díváte vy, že v případě, kdyby byli Gabčík a Kubiš, kdyby ho neodstranili, tak by těch obětí v rámci toho Heydrichova konečného řešení bylo ještě víc a možná, že by ti, kteří dneska na to nadávají, tady vůbec ani nebyli. Včetně teda třeba mě, já jsem se taky narodil až po válce. No to samozřejmě je pravda. To těžko říct, jestli by se vůbec náš národ dočkal osvobození právě tou sovětskou armádou, která, ať se to líbí nebo ne, tak nesla tíži našeho osvobození a myslím si, že jim právě Sovětskému svazu a to, že proto říkám o Sovětskému svazu, protože to nebyli vojáci, jenom ruská. Takže jim patří neskutečný dík a myslím, že navždycky naše vděčnost za naši existenci. A ti, kdo to zpochybňují, ty by měli otáhnout na západ a tam si dělat svoje čáry na hry. Víte, já jsem se kdysi jako novinář dostal v Nehvizdech, kde byla vysazena skupina parašutistů, tak tam byla taková slavnostní akce a přivedla tam někdejší snoubenka toho parašutisty Gabčíka a ona už byla na vozíku, byla velmi stará ta paní, nicméně jí to velice dobře myslelo a měla velice živé vzpomínky na Gabčíka a víte, o to větší, když jsem se dozvěděl, co ta paní říkala, tak je moje úcta k těm lidem, k těm parašutistům, protože když se s ní Gabčík loučil, tak říkal, nemusíš mi zůstat věrná, protože já už se z té mise nevrátím, my jdeme na smrt, ale my tu povinnost, kterou nám
prezident Beneš uložil, tak my ji splníme. Tak jenom tato slova, která zazněla z úst někdejší snoubenky Angličanky, parašutisty Gabčíka, tak o to víc si těchto statečných lidí vážím. No a to nejste jenom sám, do, jak si musíme vážit, vážit všichni, protože přesně já jsem si čekal, že to dopovíte na tom, kde jsem tohle to chtěl říct, že oni přece věděli, že jdou na smrt a přesto do toho šli a ten úkol splnili. Když už jsme teda k tomu zavrousili, nebo já jsem zavrousil, tak dneska se taky hodně prezentuje názor, který dehonestuje prezidenta Edvarda Beneše. Protože mu vyčítají ti sluníčkáři především a takový ten demoblok, že tady utekl a nechal národ na pospas nacistickému hitlerovskému Německu a že měl se Československo, jako tehdy ještě celé Československo, jsme se měli bránit a to už při podepsání smlouvy z Rady v Mnichově. Myslíte si, pane senátore, že bychom měli bývali šanci na to ubránit se německému Wehrmachtu v 38. potažmo 39. roce? Víte, já se přiznám, že vůbec jsem nezáviděl prezidentu Benešovi to jeho rozhodování. Ale vemte si, že se rozhodoval situaci, kdy slavní spojenci a dneska dál velebíme, jak jí byli skvělí a přesto nás nechali na holičkách Anglie i Francie. Prostě hodili nás do chřtánu Hitlera. Podívejte se, Poláci, když Sovětský svaz nabídnul, že nám půjde na pomoc, tak Poláci zakázali jakýkoliv přechod, nejenom přechod, ale i přelet techniky přes jejich území. Takže podívejte se, kde stáli Maďaři, tak mi řekněte, vlastně co Slováci, že jo, ty už přeci věděli jak to bude na to, tak by vás zůstal náš, kolik nás bylo, 8 milionů na to, aby se dokázali bránit takovému úbru, jakým Německo bylo. Na tom já si myslím, že to v podstatě bylo moudré rozhodnutí, protože Němec by býval v tu chvíli, kdy to spustili, tak by asi nešetřil nikoho a v podstatě tu naši likvidaci by vlastně asi zahájil už při té naší obraně, protože by to považoval logický důsledek prostě toho, té naší troufalosti, že bychom se chtěli bránit. Já si nemyslím, že jsme neměli na to, abychom se sami ubránili. Vemte si, že vlastně kromě Sovětského svazu to bylo Srbsko, které nám chtělo přijít na pomoc a to bylo všechno. Takže já nevím, já nejsem odborník na tyhle jaksi události, ale nemyslím si, že to bylo špatné rozhodnutí od prezidenta Beneše. Já si to myslím taky. Za prvé, za druhý, já jsem četl o tom analýzy a taky jsem četl záznamy z těch jednání, které proběhly v Mnichově před, během a po té schůzce. Já mám o tom celou knihu, a tam prohlásil, protože tam byl přítomen říšský maršál letectva Hermann Göring, že pokud by se Češi nepodrobili, teď hovořím o 39. roce, ano. On to říkal už 38., že pokud se Češi nepodrobí, takže on během týdne rozbombarduje všechna velká města v republice a měl na to sílu. Takže já si taky myslím, že to, co udělal pan prezident Beneš. A další věc, já jsem četl v biografii pana prezidenta Beneše, že ho
jeho vojenský zmocněnec té exilové vlády, když se rozhodoval na zlikvidování kata českého národa Reinharda Heydricha, tak oni nevěděli koho, oni taky přemýšleli na Frankovi, nakonec to padlo na Heydricha právě kvůli tomu jeho konečnému řešení české otázky, tak ho varovali, že tady bude velmi mnoho obětí. A prezident Beneš tehdy prohlásil, já vím, ale i přes tyto oběti se musí český národ postavit na odpor svým katům. Takže měl velmi těžké rozhodování. No, měl velmi těžké rozhodování, co ono. No a ono, podívejte se, jak se stavili na to, když vlastně po skončení války jsme Angličanům museli uhradit veškerý, no, tak oni naši lidi vlastně pokládali životy při obraně Anglie a nakonec jsme museli zaplatit veškeré výdaje, které k tomu byly, a říká se, že snad až do posledního páru ponožek. Ano, je, ano, do kaniček ubod, ano. Zeptám se vás, pane senátore, já jsem to taky četl tohleto, oni si tam nechali část našeho zlatého pokladu, který jsme tam před tím nástupem Němců ukryli a tím to zaplatili, ale museli jsme platit jako stát i Sovětskému svazu tyhle ty náklady, když my jsme tam měli velkou svobodovou armádu, tu musel někdo vyzbrojit, tu musel někdo ošatit, někdo ji musel živit. Já jsem se nikde nedočetl, možná, že to je moje nedostatečnost, ale ptám se vás, že bychom my měli Sovětskému svazu platit za naši svobodovou armádu něco. Ne, nikde jsem se ani já takového nedozvěděl, nedočetl samozřejmě. Naopak tam myslím, že byl ze strany sovětského vedení velký vděk za to, že se tam ta armáda vytvořila. Tak půjdeme teda do současnosti s konstatováním, že bohužel... No, tam ještě se vrátíme k tomu nebo v té válce. Víte, mě se dotýká i to, jak se vykřikuje, jak Sovětský svaz uzavřel smlouvu s Hitlerem, když Sovětský svaz byl až asi 8. dokonce, nebo 10. Kdo s Němcem tu smlouvu uzavíral. Ano. Ale... A už se nemluví se o tom, že to byli Poláci, kteří nám urvali kus území ještě dřív, než to udělal Hitler. Takže když už prostě tuto dobu hodnotíme, tak se vším všudy. Ano, to se dneska neříká, že první, kdo uzavřeli smlouvu o neútočení s nacistickým Německem, byli v roce 1934 Poláci. Tak. Potom to byli Francouzi, byla to Anglie, byly to další státy evropské a jako poslední v roce 1939 smlouvu o neútočení podepsal Sovětský svaz, protože potřeboval získat čas. Ještě, protože to je, si vemte, v jaké situaci vlastně ten Sovětský svaz byl napaden Hitlerem. Pane senátore, co říkáte na ty bláboli těch současných hřibů, satanů a kolářů a novotných, že Sovětský svaz byl s touto smlouvou Molotov-Ribbentrop spojencem. Oni vůbec neznají rozdíl mezi spojeneckou smlouvou a smlouvou o neútočení. Jak se na to díváte, prosím vás? Já když slyším tahle jména, tak je mi na zvracení už, protože to prostě... Vemte si, jaký význam dali tyhle ty tři umělci těm svým pidi postavičkám, teď myslím duševním, tím, že najednou se museli chránit před agentem, který je přijel z Moskvy, který je teda přijel zavraždit. No, já si myslím, že jeden, druhý ani třetí by za tohleto Moskvě nestáli a že to byla prostě taková
nehoráznost, co prohlásili, když teda oni, když o něm věděla bezpečnostní služba, tak proč ho nesebrali, proč ho nezatkli hned na letišti, když ho tam kontrolovali. Ano. A navíc, jak mohli vědět, že veze v kufříku zrovna prudký je tricin? Ano. Pokud takže... nemají tedy přímo v té ruské tajné službě své agenty. Jo. To museli být podivní agenti, kdyby jim posloužili takovouhle zprávu, protože já jsem někde, nevím, ještě neměl možnost si to ověřit, ale slyšel jsem něco, že tím agentem měl být zastupující ředitel kulturního střediska. Ano, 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 mladý člověk. Nehledě na to, že jsem se dočetl, že i on musel kvůli nenávistným sluníčkářským útokům a vyhrožování smrtí požádat o policejní ochranu, ale už jsem se nedočetl, jestli ji dostal. Jo, to jsou prostě lumpárny, který by se neměli trkat a který by vůbec neměli být vysloveny. Pane senátore, jak se díváte na působení našeho ministra zahraničí? Pan Martin Koller tomu říká, že to je ministr cizího zahraničí, ano. Petříčka, protože to, co on z něj vypadává, tak to nevypadlo ani z toho mumlajícího spícího knížete Schwarzenberga. Jak říkáme my ateisté, bohužel je to tak, protože tam jediný, co se od něj kvitoval, bylo, když se postavil proti, je-li to pravda teda, proti záměru Izraele anektovat další část palestinského území. To je zajímavé, že Izrael, který jaksi hází za hlavu veškeré rezoluce OSN, Rady bezpečnosti a tak dál na tom a anektuje jednu. To je typická anexe. Hmm. Že tomu to prochází, to je všechno v pořádku, to se nic neděje. A to, že Krym přešel pod Ruskou federaci na základě řádného referenda, žádné ovlivňování tam nebylo, ověřen jsem si to sám, o tom jsem mluvil už moc krát. Mm-hmm. 97% lidí, včetně těch Tatarů, kteří byli velkým argumentem tady těch našich chytrolínů, chtěli odejít od Ukrajiny a přejít teda pod Ruskou federaci. A to je teda anexe, to se musí sankcionovat, to se musí odsoudit a to se musí trestat. Na tom tak, jak si ty proudy a ty pohledy, jak si spravedlnosti jsou trošku podivné, na jednu stranu je to v pořádku a na druhou stranu je to trestuhodná činnost. On je ten svět vůbec podivný. Podívejte se, proč se nehovoří, teda aktivisté, někteří i někteří politici o tom hovoří, ale zatímco vy jste u toho byl, protože vy jste tam byl jako zmocněnec OBSE, jestli se nepletu, na Krymu. Ne, já jsem tam nebyl jako zmocněnec OBSE, já jsem tam byl na pozvání té volební komise. Aha, takhle, tak to se omlouvám. Já myslím, že jsem tam byl pozván jako zmocněnec. Ale tam proběhlo přesně podle ukrajinské ústavy ano, referendum. Naprosto ano. Přesně. A co říkáte? Ono to dokonce, promiňte, že skočím do řeči, ono to dokonce bylo v souladu s minskými dohodami. Hmm. Ano, ano. Tam nebylo vůbec nic protiprávního. Ty lidé se tam rozhodli, protože ten Krym měl i za dob tedy Ukrajiny samostatné, tak měli statut v podstatě autonomní oblasti. Tam měli svůj parlament přeci. Ano. Ale řekněte mi, pane senátore, proč se vůbec nehovoří o ukradeném Kosovu Srbsku? Tam referendum neproběhlo?
To je další věc, to je další věc, dokonce ukradené za cenu tisíců zmařených životů americkými bombami, a vemte si zase ten náš alkoholík na hlavě, ta vostuda, která usedla na hrad, to dokonce označí jako humanitární bombardování. Já když jsem se vrátil tam odsud, asi víte, že jsem tam byl, někdy vrcholilo to bombardování. Stál jsem na Brankovém mostě jako živý štít, Bělehraďany, aby to Amerikáni nerozbili, protože co si budeme povědět, no to sice je vydávaný za akci, jako společná akce NATO, ale víme, kdo zatím stál. Tak jsem se vrátil, tak jsem jaksi panu Havlovi psal a nabídnul, že mu přivezu ukázat fotografie a videozáznamy z toho humanitárního bombardování, a on se samozřejmě ani neobtěžoval tím, aby mi řekl trhni si nohu. A svět vůbec na to nereaguje. A další otázka. Pane senátore, co říkáte na fungování OSN? Nezdá se vám, že v současné době OSN jako vrcholný orgán světový orgán politický, takže se dostává do stejné pozice, do jaké se dostávaly Spojené národy před druhou světovou válkou, to znamená, že byli všem jenom pro smích a pro kočku? Já se toho vážně obávám. A pořád to a obávám se i, že to souvisí jaksi s tím, co bych strašně nerad, ale já mám prostě pocit, že tady probíhají velmi intenzivní přípravy na napadení Ruské federace vojensky, teda to zná vyvolání další války, která by, asi se nemusíme moc povídat, byla asi na hodně dlouhou konečnou tady. Když si vzpomenu na Einsteina, když se ho ptali, jestli ví, jakými zbraněmi bude vedena třetí světová válka. On řekl, že neví, jakými zbraněmi bude vedena třetí světová válka, ale co ví bezpečně je, že čtvrtá světová válka bude vedena opět dřevěnými kyji. Takže tady to v tomhle tom citátu tam je prostě shrnutí celé té snahy prostě o to rozpoutat třetí válku. Ano, Američani se o to snaží už delší dobu. Jenom připomínám veškeré agrese Spojených států do různých států světa na Blízkém východě, ale i třeba v Afghánistánu, byly bez rozhodnutí, to znamená bez mandátu Rady bezpečnosti Spojených národů nebo Organizace Spojených národů OSN. Tak na co tam... Ten seznam je sakramentsky dlouhý. Ano. Nevím, jestli jste viděl seznam vlastně válek, které oni vyvolali od okamžiku vlastně vzniku svýho, na tom, kdy se začali nějak formovat do tohoto soustátí. A ten seznam je sakramentský dlouhý. Můžu vám ho poslat, mám ho. Senátore, děkuji, já ho mám. A já jsem ho dokonce v několika hodinových pořadech i s mými komentáři a s komentáři dalších, které jsem sehnal, četl. Je to 200 let americké agrese. Ano, ano. Je to drastické čtení, já jsem na to občas odvolávám, takže v našem archivu pro ty z vás, vážení posluchači, kteří by se to chtěli poslechnout, si 200 let americké agrese, a to jsou fakta, na které autor na této knize pracoval 20 let a sbíral a ověřoval fakta u opravdu validních dokumentů. Tak je to drastické čtení v podstatě, protože 200 let, minimálně 200 let, Američani tyli z toho, že napadali ostatní státy světa, a pokračují v tom. Jistě, teď vemte si, poslední době rozpoutají občanské války a pak se stáhnou a těká, jak se to tam vymlátí. Irák, Libie a tak dále.
kteří to byli naprosto dokonale fungující státy, ale protože se znelíbili Amerikánům a ty se zakoukali do jejich nafty, no tak to tam rozmlátili, no, protože věděli, že jak se ta bipolarita světa, že jak si byla porušená díky Jelcinovi a tomu Darebákovi a týmu. Takže a to, teď jsem někdy čet o tom, jak se pupinkují Američani z toho, že Rusové snad poslali několik letadel do Libie na podporu prostě toho. Na tom, takže se popinkujou a ty to ne, to prostě víte, kdyby konečně tohle to všechno přestalo a kdybychom se mohli věnovat opravdu jenom tomu životu a na tom, víte, jak by se nám žilo, když vlastně většinu vygenerovaných prostředků věnujeme, dáváme na sebe zničení. Ano. Ono v podstatě, co říkáte teďka na tu agresi Turecka za tichého přihlížení a souhlasu Evropské unie, agresi proti Řecku na jedné straně a agresi, a to už je otevřená válka, proti Libii. A Turecko si dělá, co chce, žádná mandát OSN, vůbec nic, a svět mlčí, stejně jako mlčel za Hitlera. Nejenom to, ale vemte si teda, že Řecko i Turecko jsou, pokud se nemýlím, členy NATO. Ano. A kde teda je ta deklarace charty na to, že jeden stát, bude-li napaden jeden stát, to jakoby napadli všechny a půjdou se na to, tak jak to teda chtějí řešit. Oni ho takticky taktně přejdou a dělají mrtvého brouka, no. Dělají mrtvého brouka. A to je hanebnost. Je to hanebnost. Tady vidíte jenom, k čemu to na to ve skutečnosti slouží. Ještě bych se vrátil k tomu Koněvovi. 9. května, protože já, a myslím si, že i vy, také uznávám konec druhé světové války 9. května. Za prvé, to bylo těsně po půlnoci podepsáno s hlavní vítěznou mocností Sovětského svazu, protože předtím to podepisovali jenom Američani a ty nebyli hlavní síla. Za druhé, končila válka stejně tak, jako začala v Praze, tak skončila u nás v Praze. Takže co říkáte na to, že v Praze na ten podstavec pomníku maršála Koněva ten národní umělec americký a proamerický David Černý vytesal asi ohromnému potu tváře z polystyrénu záchod a přišrouboval ho na ten podstavec. To jenom ukazuje, jaký ubožák ten člověk je a možná, že spíš ho litovat, než cokoliv tady. No ale on si to pojistil na 3,5 milionu korun, protože počítal s tím, že rozhořčený Pražané ten polystyrénový záchod rozbijou. A on na tom vydělá od státu veliký peníze. Ale jeden náš kamarád a příznivec Svobodného rádia to sundal osobně a dávali si, bylo jich tam víc tedy, mimo jiné tam byl i Ivan Kratochvíl, že jo, toho taky znáte, ten tam u toho byl, tak si dávali sakra pozor, aby to nerozbili a upozornili hasiče, který to odváželi, aby to taky nerozbili, že to je pojištěné na 3,5 milionu korun. No, je to strašné, co se tady vůbec děje tady. No. Co proti tomu, pane senátore? To je ta mlčící většina. Prostě pokud se nedokážeme dát dohromady a postavit se tomuhle zvěrstvu všemu nějak společně, no tak pak se tyhle gauneři, kteří jsou financovaní
financovaný podle mě asi panem Sorosem a Amerikou a těma dalšíma, prostě aby tady tyhle ty nálady vyvolávaly, no, tak pak se budou takhle tady chovat dál. Prostě potřeba je vzít po hlavách a zastavit je. Další téma. Dneska, teprve se na to dostal čas, dneska odpoledne hlasovala sněmovna o vydání poslankyně SPD Karly Maříkové k trestnímu stíhání na návrh státního zástupce nějakého a policie za výrok, že Evropská unie zakazuje dovoz a šíření invazivních druhů rostlin a živočichů a že by měla zároveň zakázat i příliv ilegálních migrantů, protože to taky není původní druh tady v Evropě, tak za to ji chtěli stíhat, co poslanecká sněmovna ji nevydala a přesto se našlo 6 poslanců, bohužel jsem neměl čas zjistit, kteří to byli, kteří hlasovali, aby se jí vydalo. Pane senátore, kde to jsme, že se musí hlasovat v poslanecké sněmovně o takové idiocii, jako bylo to prohlášení té policie na základě toho státního zástupce? Jak se na to díváte vy? No, je to nějaký Tatarstán a to my stáváme se čím dál víc banánovou republikou. Přece ústava nám zaručuje právo vyjádřit se a nevidím důvod, nebo nevidím vůbec, co by na tomhletom jejím jaksi vyjádření bylo špatného a proč by měli trestně stíhat. Prostě když řekla pravdu. No samozřejmě, ale zaprvé neřekla nic, co by bylo proti ničemu, nehledě na to, že zaprvé máme stále ještě v ústavě zaručenou svobodu slova. No to je to, co říkám. Že ale prostě víte, co říkají na to lidi? Ano, jako v diskuzích, velice vtipná glosa. Ano, máme v ústavě zaručenou svobodu slova, ale už se v ústavě nehovoří nic o tom, že budeme mít zaručenou svobodu i po vyřčení toho slova. Ano, já myslím, že řekne, nebo že řekne, že to právo má jenom někteří. Ale to ano. Je to teda neskutečné, co se tady děje. Prosím vás, co říkáte, pane senátore, na to, co se teďka rozpoutalo? Bohužel se do toho zapojila neblaze i rodina pana bývalého a zemřelého předsedy senátu, pana Kubery. Co říkáte na to, že teď ti sluníčkáři a podobní novotní a Petrové, Fialové a podobní lidé viní ze smrti předsedy senátu Kubery dopis čínského velvyslance, kterým ho měl varovat před cestou na Tchaj-wan, takže prej ten dopis ho zabil. Jak to vidíte vy, pane senátore, vy jste se s ním znal přece dlouho? No, jsme byli léta kamarádi dokonce, nebo hodně si blící. Víte, já si myslím, že tohleto první, kdo s tím přišel, mám takový pocit, nejsem si jistý, ale mám pocit, že s tím přišla jeho dcera a manželka, že to byli, kdo tohleto vytáhli. Víte, asi víte o tom, že tohle bylo i předmětem jednání senátu, kde přijali proti tomuhle dopisu usnesení. Já jsem řekl, že nebo byl jsem bohužel jenom jediný, kdo hlasoval proti tomuto usnesení. Jura Činčala se zdržel, takže jsme byli dva, kteří pro to nehlasovali. Překvapilo mě to, protože jsem myslel, že by nás mělo být podstatně víc. Já jsem tam se zeptal, kdo z kolegů ten dopis čet. Protože pro mě je to informace z agentury JPP, teda jedna mi povídala, ale nemohou přece vystupovat proti něčemu, co jsem neměl možnost si přečíst, tím jsem se neměl možnost seznámit. Já i před tím jednáním pléna mě kontaktovalo nějaký rádio malý a
chtěli na mě názor prostě na tenhle dopis. Já jsem v podstatě řekl, že si nemyslím, že by to bylo nějaké vyhrožování. Já se pokusím teda ten se s tím seznámit, abych vlastně věděl, o čem mluvíme, jo. Ale já si spíš myslím, že to bylo takové upozornění prostě na to, že je to prostě špatný a že to poruší naše vztahy. Ale na tom je zajímavý i to, že na tom jednání pléna padlo, že ten dopis nebyl nikým signován, že nebyl podepsán, že nebyl razítkován, takže Bůh ví, kdo to vůbec poslal. A jestli ho poslali. Jestli ho poslal, protože naškli čínský velvyslanectví z toho, že takový dopis poslali, tak by neměl být problém nás s ním seznámit, alespoň při tom projednávání v tom senátu. A ani tam jsme ten dopis k dispozici nedali, takže já odmítám se nechat manipulovat prostě do něčeho, co vytáhli nebo o čem informovali pohybní novináři. Já čím dál víc souhlasím s prezidentem Zemanem názoru na ty novináře. Ale v případě nemyslím si, že by to mělo nějaký vliv teda na to žití a nežití Jardy Kubery. Tam si myslím, že víc měl vliv teda to množství cigaret, který dokázal během velmi krátké doby vykouřit. No, každopádně máte tam nového předsedu senátu a abych se vám, pane senátore, přiznal, já když jsem dříve tohoto člověka viděl, tak já jsem si říkal, to je tajterlík, takovej zloprcek. Připomínal mi Švejkova poručíka Duba, učitelka. Myslíte si, že to je důstojná osoba? Já už jsem se na to ptal, vy jste říkal, že je pracovitý, ale teďka řeknu něco hodně ošklivého. Já znám spoustu pracovitých blbů, takže co říkáte na to, že on chce věc na ten Tajvan, i když ví, že to poškodí obchodní vztahy s Čínskou lidovou republikou, což je ohromný trh, nejenom pro nás, a nejsilnější světová ekonomika. Tak jak se na to díváte, prosím vás, vy, pane senátore? On byl zpočátku před tou volbou i myslím, že se vyjádřil tak nějak v podstatě, aby uspokojil ty požadavky těch, kteří ho měli volit, řekl zase vyhýbavě, že a já si myslím, že jak si to myslí vážně, že nepojede, že na ten nepojede. Jo. Ale teďka je mi docela líto prostě toho, že sklouznul na tuhletu platformu. Já si myslím, že jak se zapomíná na to, že jsme příliš malými trpaslíky na to, abychom se mohli na takového goliáše vyskakovat. A určitě nejsme tím goliášem, nebo Davidem, který by dokázal, jak se toho goliáše strestat. No. A to já si myslím, že přestože vím, že Čína nebo obchod mezi Čínou a Tajvanem funguje bez nějakých velkých problémů, v každém případě to já aspoň považuji, a tak jsem informoval i čínského velvyslance, já to považuji za porušení deklarace našeho státu o celistvosti a nedělitelnosti Číny. Ano. Prostě kde jsme jednoznačně řekli, že považujeme Tajvan za součást Číny a tady najednou se děje něco úplně jiného. Já říkám na tom, jestliže jste se ptal nebo říkal, jestli to byla mě jako dobrá volba nebo nebyla. Víte,
byly ve hře dvě jména, byla ve hře dvě jména, on a Růžička, který tehdy Kuberu zastupoval. Ten Růžička, který Kubera ještě nebyl pohřben a už se cpal na jeho místo, už prohlašoval, že chce být předsedou senátu. A to myslím, že bylo to rozhodující, co vlastně vedlo k volbě toho Vyskočila. Vy jste tady správně řekl, že... Jen ještě dodám jednu větu na tom, že v podstatě to ale mohlo dopadnout ještě podstatně hůř, no, že se o to jaksi drali takový, kteří, když se volil Kubera, tak takový Jampl a ti naši slavní protikandidáti Zemana, takže to si myslím, že z toho zla, který se muselo volit, bylo tohleto nejmenší. Já bych ještě chtěl jednu věc říct, že si tyhleti lidé snad ani neuvědomují, co činí. Protože když přijel Xi Jinping do Velké Británie, tak jedinému státníkovi na celém světě v posledních 100 letech mu královna Alžběta nechala vypravit na cestu Londýnem zlatý královský kočár. To neudělá ani žádnému americkému prezidentu a nikomu jinému. Xi Jinpingovi ano. Když byl na oficiální návštěvě prezident Francie Macron, jinak velký příznivec Angely Merkelové a Eurohujer, když byl v Číně a viděli jsme ty záběry, tak se tam lámal jako třtina ve větru, vyloženě les Xi Jinpingovi někam, jenom proto, aby mu podepsali smlouvu na dodávku jejich Airbusů, letadel. Takže oni vědí o peníze. Ale my, jak se správně řekl, mrňavej David, který ani nemá v ruce ten prak, tak ten tady bude na něj vyskakovat. Vždyť to pociťujeme už teďka, to pociťujeme na financích, pane senátore. Neměli by být tito lidé, jako je Hřib a podobní protičínští, neměli by být trestáni za poškozování obchodních zájmů České republiky? No to samozřejmě, že ano, oni to nejsou jenom obchodní zájmy, to jsou vůbec jaksi vztahy v celé té škále. Ano, mezinárodní. Víte, a přesto všechno mi dneska přišel z čínské ambasády dopis nebo mail, že jestli se chce zastavit pro hodně velké množství ochranných prostředků proti koronaviru, tak abych se zastavil, že mě darují, abych je mohl rozdat ve svém volebním úvodu našim potřebným. Takže víte, ono na jednu stranu po nich pliveme krev a špínu a na druhou stranu prostě to ukazuje, jak jsou ty zástupci, ty reprezentanti Číny veliký, že se dokážou přenést přes takovou věc. Přesto všechno prostě nabídnou pomoc. Tak a teď se dostáváme na závěr našeho povídání, té první hodinky, k tématu, se kterým jsem se na vás obrátil, a to je řešení cikánského problému v České republice. On to není jenom český problém, ale jsme v České republice, tak českého problému. Pane senátore, domníváte se, že této komunitě prospívá tak bezostyšná pozitivní diskriminace, kdy se stávají v podstatě netrestatelnými a nevymahatelné je u nich veškeré právo? To, co platí u většinové majoritní společnosti, neplatí u nich. Myslíte si, že jim to pomáhá nebo škodí? Samozřejmě, že jim to především škodí, ale to shodou okolností se trefil do tématu, který jsem dneska celý dopoledne řešil. Představte si, že dokonce sám Cikán za mnou přišel a požádal mě o pomoc prostě v tím, že
už neví, jakým způsobem prostě dovést tu tutánskou komunitu k tomu, aby se chovala trošku slušněji, aby se chovala prostě tak, jak se slušný člověk chovat má. Sám cikán, říkám, a já víte dobře, že já nepovažuji označení nebo oslovení cikán za nic handlivějšího než Rom, protože cikáni to vždycky byli a Romové jsou to od, myslím, 71. roku, takže víme, o čem mluvíme. Já znovu připomínám, že čekám jenom na vydání mé poslední knížky, kterou doufám, že mi v brzké době vydají a která právě řeší tuto problematiku. Já bych se velmi rád setkal s těmi oborovými, abych si to tak mohl říct, ministry a chtěl bych tuto věc řešit, protože není přece možné, aby do nekonečna jsme se o tuto komunitu starali, abychom jim vytvářeli podstatně lepší podmínky, než mají lidé, kteří pracují a starají se o své domovy. Já jsem se byl podívat znova v té slavné Sklářské ulici v Ústí nad Labem, kde město investovalo 3,5 milionu korun na odvezení odpadků, které tam cikáni z oken vyházeli. Oni je tam házeli už v době, nebo kdy se to odvážilo pryč, takže není překvapující, že dneska je to tam v podstatě skoro stejný, jak to bylo tehdy. A nikdo nemá možnost za toho současného stavu s tím něco udělat. A to je to, co bych strašně rád řešil i s těmi svými kolegy, se kterými už jsme se do tohohle problému před časem obuli. A myslím si, že nejvyšší čas je do... Prostě vemte si, že se říkávalo teda, kdo nepracuje, ať nejí. No tak ať nejí, když nepracuje. A hlášky o tom, že když nebudou dostávat peníze, takže budou krást na tom, tak přece proto máme taky orgány na tom, aby je dokázali si vzít přes prsty a donutit k tomu, aby toho nechali. Proč to šlo do toho převratu? Proč museli pracovat? Protože museli pracovat. Proč jim strkáme horem dolem jenom proto, že přijdou na úřad a začnou velmi, velmi intenzivně vyřvávat svoje požadavky. A ty úřednice, když mimochodem nejenom vyřvávat požadavky, ale dokonce i hrozit, když je nedostanou. A ty úřednice ze strachu prostě, aby jaksi se to neobrátilo proti ním, tak ty výpomoce jim dají. Já dneska při tom jednání jsem tam měl člověka, který si stěžoval na to, jak tam věčně řvou až do hluboké noci cichání, roušky, neroušky, prostě oni tam řvou. A když se ho tam jeden kolega zeptal, jako tak proč je, nebo křichne, říkám, protože by mi vymlátili okna. Pro Kristovy rány, kam to směřuje, tohle všecko. A víte, já budu muset připomenout i panu premiérovi, teďka tyhle těžké události, které čekají kolem toho vírusu, to pozdrželi, ale připomenu mu, když přijel na mý pozvání do Janova a viděl tam prostě celou tu hrůzu, tak slíbil, že bude chtít takovouhle věc řešit. Já jsem mu dal příklad ze Švýcarska, kde prostě pokud poškodí byt, musí ho opravit, když ho neopraví, musí ho zaplatit, a když ani to jde, tak jde do kriminálu, dokud to neodpracuje a rodina ve zbytu pryč. No.
Jenomže víte, jak velkou výhodu oproti nám mají Švýcaři? Nevím. Švýcaři nejsou v Evropské unii, jsou sice v Schengenu, ale nejsou v Evropské unii, takže tam si mají, tam si, jak si hrajou na svém písečku a tam si rozhodujou o svém jaksi žití a podmínky, podmínek toho žití, podmínkám teda toho žití oni sami. A když jsem se ptal, jestli tam mají takovýhle problémy s těma cikánama, jako máme my, tak věřte tomu, že nemají, protože všichni mají strach z toho, že by přišli o ty byty. Tam je to ještě jednu věc a pak už zdám slovo vám, na tohle ty si sociální dávky. Tady natáhnou ruce a dostávají prostě horentní sumy a neslušní sumy. Tam má nárok na podporu, pokud po 5 letech nepřetržitého zaměstnání ztratil práci, pak má možnost dostat tu výpomoc, ale dostávají formou půjčky, protože on si musí rychle sehnat práci a začne tu sociální podporu splácet. To znamená, že se snaží prostě být na těch dávkách co nejkratší dobu, aby prostě ten dluh byl co nejmenší. A nemohou být tady. Se podívejte, ty špíny ve městech, jaký jsou na to, podívejte se sázení stromečku. Na to přece nemusí mít nějaký extra vzdělání a není to nic zas tak namáhavého, aby to nemohli dělat. Jste správně řekl, teda ten problém tady, takhle problém s nimi, s touto komunitou byl vždycky. Ale za toho minulého režimu aspoň pracovali, protože tady byla nejenom právo na práci, ale i povinnost pracovat. Ano. A to tady chybí. Ale zeptám se vás úplně na závěr toho povídání první hodiny, pak se k tomu ještě po přestávce vrátíme. Nestaralo by za to, pane senátore, protlačit, aby byl dodržovány platné zákony pro všechny, tedy i pro cikány? No, samozřejmě. Jaký protlačit, to by přece mělo být naprosto samozřejmostí. Ale není, jak vidíme. Ale není, bohužel, ano, není. Takže se to bude muset nějakým způsobem protlačovat, nebo já si to neumím jinak představit, protože jsou oblasti, a my jsme tady na Kladně, tady je kousek od Kladna, takže to tady máme taky jako přímo potokny. Ano. Tak tato komunita už v podstatě dneska si dovoluje to, co si nikdo z té majoritní společnosti dovolit nesmí, aby nebyl trestán. A to je špatné. Takhle je jenom budeme... No, teďka bych mě zajímalo, co vy na to řeknete, než budeme mít tu přestávku. No, co na to můžu říct? Jedině je to špatné je, že se to musí řešit. Právě proto říkám, že bych chtěl nějakým způsobem se sejít s resortními ministry a opravdu v tom začít něco dělat. Od jedného už příslib mám a zatím neřeknu od kterého. Dobře, tak nám to řeknete třeba později někdy. Takže už vám tam bijou hodiny, jak slyším, takže bude 20. hodina. Pane senátore, my si dáme teď čtvrt hodinku přestávky, jako obvykle, a potom budeme pokračovat v této tematice ještě chvilku. A vy, vážení přátelé, můžete psát SMSky s dotazy a nebo i volat, pokud to bude fungovat. Takže bych radši ty SMSky. Takže, pane senátore, ve 8:45 se budu zase těšit na povídání další. Dobře, já taky, pokud teda ještě na mě budete mít čas, chuť a náladu. Čas, chuť a náladu mám. Takže v tomhle případě spíš chuť a náladu. To taky. Takže ve 8:45. Díky. Tak jsme tady opět znova. Pane senátore, já vám přeji dobrý večer ještě jednou. Já vám. A vrátíme se. Vydrželi-li u toho. Vydrželi. Vrátíme se ještě k tomu tématu. Já jsem se setkal s názorem, že se musí této cikánské komunitě ještě více pomáhat, protože oni nemají možnost se jakoby asimilovat díky tomu,
že vycházejí z toho prostředí, na které jsou ty děti zvyklé. Ale oni jsou tady v Evropě 500 let a za 500 let jsou pořád stejní. Máte nějaký, vy se s tou problematikou zabýváte dlouho, máte nějaký recept, jak by tato komunita se mohla začlenit do té společnosti majoritní? Ale já znova připomínám dobu před tím převratem, na tom, kdy to šlo a celku se drželi v rozumných mezích na tom všemi těmi opatřeními. Podívejte se, jaký pak ohledy na to, když neposílají rodiče děti do školy. Na to nejdou do školy, máš zaměškané hodiny, nedostaneš na ně příplatky a oni by si to rozhodli, že to je jediný byč, který na ně platí. Stejně tak prostě pracovat, jestli jako proč mají dostávat takový šílený výpomoc, šílený sociální dávky, vidíte si, jak je to dlouho, kdy vyplavil na vrch, na prvě tam, že v Dubí městský úřad vyplácel 92 tisíc jedné rodině, která rodina z nás to má na to. A ať to zní sebe tvrději na tom prostě, proč by měli dostávat jaksi ty velký peníze za každý narozený dítě a na každý další narozený dítě. On přece a musím připomenout zase Jardu Kuberu, budíš mu země lehkou, když řekl, že vlastně používají jako děti jako svůj výrobní prostředek a že se to musí za to, protože on velmi dobře věděl, o čem to je a v tomhle, z tohohle důvodu je škoda, že to nemohl dotáhnout do konce, respektive aspoň na tom začít pracovat. Takže já si myslím, a je tady znova teda ta otázka, kterou jste nadhodil, a to je otázka vymožení si dodržování zákonů všemi prostě, které jsou stavěný. Takže já si myslím, že ty možnosti jsou, jen je chtít uplatnit. Víte, já vám teď řeknu to, co jsem zažil na vlastní oči. Bylo to v supermarketu, kde tam mají ty ostrahy. A tam chytil jeden ten člen ty ostrahy, dva cikány, jak kradli drahý alkohol. Nějakou balantinku a tohle všechno si strkali do našitých kapec v kabátek. A jakmile ho chytli, tak ta ostraha, jak je chyt, tak volal na tu paní vedoucí, ať zavolá policii. A ty cikáni, když přijela ta policie, tak řvali, že to je diskriminace, že oni jsou diskriminovaní, že nic neudělali, no policajti to potom prohlídli a zjistili, že toho nakradli za pěkný velký peníze a ty cikáni neustále řvali, že si budou stěžovat ombudsmance, to byla paní Šabatová, že to... Ochránkyně. A víte, co řekl ten policista? Když jsem se ho ptal, co se s nimi bude dít, a se píšeme to a pustíme a zejta je tady máte zase. Takže já jsem tam už druhý den nešel, tak nevím, jestli tam byli, ale tohleto je právě zásluhou té, já to musím říct, neskutečně pitomé Evropské unie, která snad tímhletím způsobem, že to podporuje, chce rozbíjet ty státy. Nebo já nevím, proč to takhle pořád prosazujou, protože oni nám tvrdí, že my jsme největší rasisti v Evropě. Teď to není pravda, my máme jenom historickou zkušenost s těmi lidmi, ne? Je tak, kdybychom byli rasisti, tak se takhle chováme k Vietnamcům a Číňanům a Ukrajincům a dalším. Prostě to takhle to prostě není. To jsou všechno komunity, které se chovají naprosto standardním způsobem, tak jako všichni my. Pracují dokonce někdy dokonce, ne dokonce, řekl bych, že jaksi intenzivněji, než dokážeme pracovat my. Podívejte se na ty obchody, které mají, posílají děti do škol, většinou ty děti dosahují lepších úspěchů,
jsou naše děti a tak dál a tak dál. Takže to není otázka nějaký diskriminace, to je otázka to, že prostě nemůžeme jaksi se smířit s tím, že někdo jenom proto, že vyřvává, dostává prostředky na pardon, na velmi slušné žití a vlastně bezpracně na tom, podívejte se, jak je možný, že kolikrát ty jejich přestupky přehlíže jenom proto, že říkají, no co, tak dostane pokutu a oni stejně nezaplatí. Jak je možný, že je nezaplatí a může páchat tyhle ty činy dál? A tam podívejte se, kolik jich jezdí prostředky hromadné přepravy a bezostyšně ještě se smějí, smějí tomu revizorovi a řekne mu, a co chceš urobit, jo, na to. Takže jaký co chceš na tom prostě na to, tak se musí vytvořit podmínky na to, aby v takovémhle případě, když nezaplatí pokutu, mu byla stržená, pokud bere sociální dávky, a pokud ne, tak prostě půjde do basy a bude tam na tom pracovat, dokud to nezaplatí. Ale to je jenom otázka vůle, chtít prostě tohle prosadit a vzít sobě odvahu, postavit se teda ty Evropské unii, protože věřím tomu, že valná většina těchto jaksi podmínek, které se proti ně vytváří, přicházejí právě z toho Bruselu. Přesně tak. Pak je tady samozřejmě otázka jaksi zajímavé cesty Velké Británie. Teď jste narazil na otázku, kterou jsem se chtěl zeptat. Velká Británie musela se řídit směrnicemi Evropské unie, to znamená, že tam utíkalo spoustu cikánů od nás a právě kvůli tomu, že tam měli vyšší ty sociální dávky, aniž by museli pracovat. Teď, když Velká Británie odešla z Evropské unie, tak samozřejmě jim přiškrtila ty dávky a ejhle, já jsem se někde dočetl, že se chystá, už přijelo 2000 cikánů z Velké Británie a okamžitě požadují byty a já nevím, co ještě všechno a chystá se jich přivrátit 10 tisíc. Tak to jim zase budeme dávat byty, aby je zničili, pane senátore? Já doufám, že ne, protože oni ničej. Ale to je to, o čem už jsme mluvili, prostě jak je možný, že nejsou postižený za to, že zničej byt, oni zničej byt, začnou řvát, že v jakých podmínkách žijí, dostanou další byt a takhle devastují nejenom byty, ale celé domy. Ano, ano. A vláda dává obcím peníze na to, aby tyhle domy zlikvidovali. Proboha, to za chvilku bude celá republika žít ve stanech, protože jim takovýmhle způsobem nám zlikvidují bydlení. Máte naprostou pravdu, já se tomu taky divím a to je přesně ono, že by měli zaplatit zákony pro každého naprosto stejně. Zase svůj osobní zkušenost. Jel jsem v metru, přišel tam revizor. Já teda metrem jezdím málo kdy, takže jsem toho revizora zažil jedině poprvé v životě. Tak jsme mu ukázali lístky, všechno, a tam vzadu toho vagónu stála skupina asi 10, možná 8 cikánů, samozřejmě řvali na celý vagón, a ten revizor k ním nešel. A když se před nimi otočil a šel zpátky, tak já jsem se ho zeptal, říkám, proč nekontrolujete i ty vzadu? A on říkal, protože mám příkaz se jich nevšímat. Tak kde to, pane senátore, jsme do prčíce? Ano, to je správně položená otázka. Ano. Tak teď se dostáváme k těm otázkám našich posluchačů. První SMS-ka. Zdravím vás oba pánové a chci se zeptat pana senátora, co říká na vysílání americké CNN Prima Fake News u nás. Za odpověď děkuje Blanka. No, prostě škoda mluvit. Škoda mluvit na tom, to je stejně tak jako vysílání český televize, a už musím asi říkat v uvozovkách český, když se vám teže se
že se prořekl člen Rady pro rozhlasové televizní vysílání, že Česká televize musí vysílat podle pokynů z Bruselu. Ano. Takže tohle to prostě zapadá do celé toho kontextu té doby, ve které se nacházíme. Prostě víte, já si myslím, že je nejvyšší čas, aby se lidi konečně uvědomili, že ne všechno, co ty sdělovací prostředky nám se snaží nabouchat do hlav, je správný a hlavně pravdivý, a že by měli konečně začít používat taky svoji hlavu a svůj rozum na to, aby dokázali rozlišit, co správný je a co správný není. Mně se to líbí, abych to samozřejmě neakceptoval a nedovolil. Mám tady podobný dotaz, sice přišel později, ale já jsem ho vzal, protože to se k tomu souvisí. Ptá se posluchač Petr. Dobrý večer. Pane senátore, co říkáte na obrat o 180 stupňů pana Jaromíra Soukupa na televizi Barrandov? No, je pro mě stejným překvapením jako asi pro vás, pane Petře. Já už jsem před nějakým krátkou dobou už jsem odmítnul se i na to dívat, protože nevím, co ho k tomu obratu vedlo, ale že to překvapující je, když vezmete celou tu dobu, kdy se snažil jaksi dostat do našeho podvědomí. Zřejmě ho někdo umravnil. No. Já jsem slyšel takový názor, že zásluhou pana Hřiba on se od něj odvrátil čínský sponzor, takže on teďka hledá ty sponzory zase na té druhé protilehlé straně, to znamená pravděpodobně u americké ambasády anebo pana Sereše. Takže nevím, co je na tom pravdy, zaslechl jsem takovýto názor. Ale já jsem se dostal tip, zeptám se vás, jestli jste náhodou nesledoval pořad Aréna Jaromíra Soukupa, kde byli sluníčkářští, Hilšer tam byl a z ČSSD ten profesor Žaloudník a byl tam ještě jeden, myslím, že to byl zrovna pan Vystrčil, a byl tam taky Tomio Okamura. Já jsem na to vydržel koukat, pane senátore, asi 10-12 minut. Zatímco všichni ostatní hovořili bez přerušování pana Soukupa, tak Tomio Okamura neměl možnost říct jednu jedinou větu, aby mu pan Soukup neskočil do řeči. Takže myslíte si, že to je znak toho, že se obrací na druhou stranu? To jsem chtěl říct, že to je důkaz toho, že se obrací nebo obrátil spíš než obrací. Ano, obrátil. Ano, když se podíváte na to, jakým způsobem se naváží do Babiše a do jeho vlády, tak bych mu rád připomněl prostě to, že by si měl uvědomit, že tuhle situaci, kterou naše vláda pod vedením právě Babiše řešila, tady nikdy nebyla. A že myslím, že díky tomu řešení, které ta vláda nastolila, která nebo zavedla, se celá ta nešťastná doba probíhá v celku myslím dobrých čísel, v dobrém postavení na to, protože víte, když jsem se musel dohadovat s lidma na tom, když tamhle vyřvávali, prostě, že tak jednou mají důchodci možnosti nakoupit od 7 do 9, pak zase od 10 do 12 a pak zase od 8 do 10. A no, samozřejmě, protože se hledala nejrozumější doba, jak to vyřešit, a ty důchodci skutečně je
nejohroženější skupina lidí, no tak prostě je chtěli chránit a tak dál a tak dál. Vemte si ty keci kolem roušek a podobně na to, kdy tě scháněl celý svět. Tady a to asi bylo i díky vztahům prezidenta Zemana s tou Čínou, tak prostě nám sem ty roušky dali, ale tyhle už zase se dozvídáme, že byly nekvalitní, že byly a tak dále. Prostě ta naše lidská blbost ta nás snad zahubí a bude to jenom dobře. No tak ono, co se týče těch roušek, tak tam byly určité nesrovnalosti od nákupu pana Hamáčka, což tedy, jak jsem se dozvěděl od Tomia Okamury, protože jim zamítla sněmovna usnesení, aby pověřila sněmovna NKÚ na prověření tohoto obchodu, tak jak mi říkal Tomio, tak už pan Kala, to je prezident NKÚ, no. Prohlásil, že se tomu NKÚ, tomu nákupu ministra Hamáčka bude věnovat, že to mělo být předražený několikanásobně, tak uvidíme. To by se měl taky věnovat hospodaření České televize. Že? To taky, jenomže tam nemá ze zákona o České televize právo, bohužel. Tak tady dotazy na vás. Dobrý večer, vážení pánové, děkuji za další pěkný pořad a dovolte jednu otázku na pana senátora. Víte, jaká tři nejhorší slova můžete slyšet od cikána? Dobrý den, sousede. Ano, přesně tak. Tady to pan Jirka z Pardubic právě. Je to tak, jo? Ano, je. I když víte, já přestože vystupuji takhle, jak vystupuji, tak neházím je všechny do jednoho pytle. Ne. Je celá řada těch, kdy mezi nimi mám i přátelé a není problém se s nimi setkat, ale to jsou lidi, kteří žijí prostě tak, jak normální člověk žít má. Takže tohle znova říkám, nerad bych to paušalizoval, ale napadla mě tyhle tři slova. No, tak v podstatě já měl jsem velmi dobrou kamarádku, cikánku, která dělala kastelánku zámku a byla velmi, velmi čistotná, velmi pracovitá, skvělá ženská boženka, bohužel umřela. A v současné době máme nasmlouvaného opraváře plynových zařízení a dělá nám revize kotle plynového každý rok. A je to cikán, má svou firmu a dělá v podstatě za výborné ceny, svoji práci odvádí dobře a když je trochu ukecaný, tak jsem s ním spokojený. Takže pokud budeme mít zase potřebu něco opravit na tom plynovém kotli nebo revizi, jak se každý rok dělá, tak se na něj zase obrátím, to vůbec nemám problém. Ne, no proto to říkám, to prostě nemá společného nic nějakou, to je další důkaz, teda, že to není žádná diskriminace, kterou to oni strašně rádi vykřikují, diskriminaci a to. Víte, tam je problém u nich jeden, aspoň si myslím, že těch, kteří dosáhnou nějakého vzdělání, bohužel moc není, ale oni v okamžiku, kdy dosáhnou toho vzdělání, se z té komunity vyčlenují pryč. Já si myslím, že by bylo potřeba, aby v ní zůstali, aby prostě pracovali prostě s těma lidma už jako příklad toho, že to jde, že by se mohli k tomu vzdělání a k tomu slušnému životu dočkat. Ale říkám znova, problém je v tom, že oni se vyčlení, ale ona nakonec vyčlenuje potom i ta komunita, ty ostatní. Tak a to je přesně ono, co mi říkal jak ta boženka, tak i tenhle ten opravář, že oni jim, ta komunita, která je živá na těch dávkách, která parazituje na majoritní společnosti, takže je vyčleňuje, nadává a konkrétně jim říká, že je černý gáčo. Takže tenhle ten opravář říkal, že děti chodí do školy, nemají absence, takže jak je vidět, tak to jde, když chtějí ty lidi. Přesně tak.
Tady další otázka. Zdravím vás i vašeho hosta. Můžete mě odpovědět, zda je normální, že rychle za sebou umřou tři vedoucí tajemníci komunistické strany Sovětského svazu a třetí Gorby dnes nežije v rodné zemi? Díky, ptá se Václav z Plzně. No, to je pro mě těžká otázka, protože jednak jsem v té době ani se o to nějak moc nezajímal. Samozřejmě, že když veme člověk věk těch tajemníků, tak by to svým způsobem logiku mělo. Ale to, že Gorby nežije ten darebák, že nežije ve své zemi, nedivte se tomu, protože když vidíte, do jakého rozvalu ji spolu s Jelcinem přivedli, takže by nutně se tam musel najít někdo, kdo by mu přes tu držku pořádně dal. A omlouvám se za ten výraz, ale pokud jde o něj, tak těžko hledat lepší. Prostě utek těm, kteří jak si ho vydržovali a vydržují a prostě na domovinu asi zapomněl. Já bych jenom k tomu dodal, protože já jako novinář jsem se o to zajímal, tak Leonid Brežněv zemřel v podstatě tak na věk. A potom by se rozhodovali, aspoň jsem to tak četl, tak se ten ústřední výbor rozhodoval, aby tam dali člověka, který má zkušenosti, který bude držet na nastoupenou linii. Takže tam dali Julia Andropová. Teďka nevím, jestli tam byl nejdřív Černišev nebo Černěnko, anebo Andropov, ale oba dva byli staří a už nemocní lidé. Takže myslím, že Andropov byl nakonec. Andropov byl nakonec, ano. A potom tam právě dali mladého, tehdy přes 50, asi 55 let, tam dali relativně mladého Gorbačova. Netušili, jak je to gauner. A ano, ale ten tam byl dosazený, samozřejmě tam byl dosazený tím Sorošem už tehdy a CIA. No a ten měl jediný úkol, rozbít Sovětský svaz. A ten úkol splnil. Jistě tady vidíte, co dokázal jeden člověk posazený do správného křesla oproti milionovým armádám, které to nedokázaly. Ano, přesně tak. No a ještě jednu věc. Vy jezdíte často do Ruska. Já mám známé, kteří tam žijí, dlouhodobě tam pracují. Tak Gorbačov by tam ani nemohl žít, jak jste říkal správně, že by mu tam někdo dal přes držku. Protože Gorbačov je v Ruské federaci jeden z nejvíc neoblíbenějších politiků. Ano. Právě proto, že rozbil Sovětský svaz. A když vemte si jenom, že v dobách Sovětského svazu měl Sovětský svaz 374 miliony lidí a teď, když se tam to rozbilo, roztrhlo, rozpadlo, tak Ruská federace má asi 170 milionů lidí a to je sakra rozdíl, že jo? No, samozřejmě. No, ale když si vzpomenete na Tečerovou, když řekla, že by jich stačilo 500 000. No ano, na druhou stranu. No, ale když jste vzpomněl Tečerovou. Pane senátore, co říkáte na to, že Margaret Tečerová na konci svého života velmi varovala Velkou Británii před vstupem do Evropské unie? Tvrdila, že jakmile se usvoří Velká Evropská unie, teda ne jenom ta sedmička, původně to uhelné společenství, takže to bude konec Evropy, jako takovou ji známe. Neměla pravdu paní Thatcherová tehdy? Jak ukazuje doba, tak samozřejmě, že pravdu měla a jako na to těžko něco říct. Víte, já jsem na tohle téma i psal jednou takové povídání, myslím, do parlamentních listů, nebo myslím, že to byly parlamentní listy, kde jsem psal, že kdyby Evropská unie zůstala u toho původního a to byla hospodářská spolupráce, tak je to něco jiného. Ano. Já jsem nám lhali, když nás lákali do Evropské
republik, protože já myslím, že nikdo z nás nehlasoval pro nějaký Spojený státy evropský, pro nějakého prezidenta Evropy a takovýhle ty, kterého nebo k čemu se snaží to tlačit. Tak já jsem nehlasoval ani tak, když nás takhle oblbovali, já jsem hlasoval proti Evropské unii. To je, musím říct, většinově, i když i o tom by se možná dalo, ale ne, to asi bylo většinově teda, že se to odhlasovalo, protože když si vzpomenete, jak byli lidi pobláznění. Ano, ano. A já si taky pamatuju, jen na jedno vystoupení těsně před referendem, před konání referenda, tehdy premiér Špidla, my jsme mu doma říkali ET, protože nám připadal jako, že není normální člověk z téhle planety, jak říkal na otázku toho redaktora, co by jsme dělali jako Česká republika, kdybychom v referendu odmítli vstup, tak on říkal, to si vůbec nedokážu představit, protože už jsme do toho vstupu do Evropské unie zaprvé dali hodně peněz a za druhé máme už předpřipravených spoustu smluv, které dali hodně práce. Takže tam bylo jasné, jak musí to referendu dopadnout. No, to bylo vlastně potvrzení toho IQ, že jo, protože když tohle to dokáže vytecat už dopředu, tak... No, on to řekl předtím. Já si to pamatuju moc dobře, protože já jsem to používal jako argument, když jsme měli s Karlem Jankem přednášky, co Evropská unie se nám dá a co nám vezme. A to jsme zdaleka netušili, kam až to dokáže ta Evropská komise dovést. Já jsem tehdy říkal, lidi, poskládejte si tyhle materiály propagační, kterými nás lákají ke vstupu do Evropské unie a po nějakých 10-15 letech je vytáhněte a porovnejte si. Ano. Aleš. Tak další dotaz od Báry. Dobrý večer, pánové. Neslyšel jsem začátek, tak nevím, jestli jste to už probírali. Kdo a kdy zastaví toho drtinu, majitele našeho vojska, v jeho masivní propagaci nacismu, včetně hrnků a triček s těmi osobnostmi Třetí říše. Kalendář, je tam psáno, je pro velký zájem k dodání až za 14 dní. Děkuji a zdravím, tá se Bára. Ale já se k tomu vrátím. Teď vemu telefon, jestli bude fungovat, tak bychom vzali potom tu SMSku. Tak dobrý večer, slyšíme se. Tak a zase mi to nefunguje, tak já to zkusím tady nějakým způsobem rozchodit, protože to je neskutečný, co mi ten telefon dělá. Tak, pán to nevydržel, tak radši pořím SMSku. Naše bezpečnostní složky pracují. Ne, tady mi blbne, mám špatný mixák. Takže, co říká, jasně, ale oni pracují, to jako jo. Pane senátore, co říkáte na to, kdo zastaví toho drtinu, majitele toho nakladatelství naše vojska? On totiž, o tom jsme se nebavili, my jsme se bavili o tom kalendáři, ale pro mě to je novinka, co říkáte na to, že pro velký zájem je k dodání až za 14 dní. No to on se, nevím, jestli to byl on, ale někdo z toho nakladatelství se chlubil, že je o to velký zájem, přestože za něj chtějí asi 500 korun, takže o to zájem je. Tak, telefon nám funguje, jak slyším, prosím, stište si rádio a můžete hovořit. Tak, teď můžete hovořit. Tak ten pán sám znova opakuje, já už to opakuju snad po 2000. Pán zavolá, já mu vemu telefon, nebo paní, nevím, a on poslouchá v rádiu, až ho vyzvu. V rádio má zpoždění 37 vteřin. Když zavoláte a vezmu telefon, poslouchejte telefon, uslyšíte mě, anebo uslyšíte, co říká náš host, a tište si rádio. Pak se dostanete normálně do vysílání. Takhle to asi nepůjde.
Tak, teď opakování se... matka moudrosti. Já to říkám skoro v každém pořadu. Tak, pane senátore, co říkáte na to, že oni dělají nejenom ty kalendáře, ale i trička s těmi nacisty a hrnky nějaké? No, pokud jsem slyšel něco na to, tak ty hrnky měla řešit policie a neshledala v tom nic závadného. Jak to? Jestli je to pravda, nebo není, nevím. Podle mě je to jednoznačná propagace fašismu, prostě něčeho, co by mělo být od nás hodně, hodně daleko, ale znova musím říkám připomnout prezidenta Beneše. Hold asi patří i těm, před kterými prezident Beneš varoval. Ano, varoval. Tak, kdo ho zastaví, je podaný trestní oznámení, no, takže snad... Snad to bude policie vyšetřovat. Uvidíme, jak to vyšetří. Tak, dobrý večer, teď se slyšíme. Dobrý večer, zdravím vás, pane Kapal, zdravím i hostám, pana senátora velice, tady posluchačka Věra Ústí nad Labem. Jsem ráda, že jsem se dovolala, jsem se o to snažila, ale byl to trochu problém. Chci se zeptat otázkou. V podstatě, když se mají teď vracet cikáni z té Anglie, opravdu, jak to bude, protože já jenom uvedu příklad, že když tady zavřeli ubytovny, tak všechny sociální pracovnice na magistrátě byly naprosto vytížený a schánilo se ubytování pro všechny ty romské rodiny z těch ubytoven ohromně, protože já s jednou sociální pracovnicí spolupracuji, v podstatě by měl taky pomoct, jakožto invalidovi sehnat byt, neboť mám 4 patra bez výtahu, ale zatím se mi to vůbec nedaří, nedaří se mi ani získat příspěvek na péči, jenž bych potřebovala na pečovatel, aby balil krabice, ale to je jiná. Dobře, to bych já taky potřeba vyřešit. Ale to se zase budou teda řešit ty cikáni, kterým se to tady bude nějakým způsobem, já nevím, v Předlicích opět jak si rekonstruovat, nebo v kterých sídlištích tady v Ústí nad Labem, kam se budou vracet takovéhle množství těch cikánů, protože mě to teda docela zajímá. Já mám pocit, že spoustu jich bylo tady z téhle lokality, který odešli, že ano. Takže kam se budou vracet a do jakých bytů? No to právě já taky nevím. Myslím si, že by to někdo měl odpovědět, nebo by mohl odpovědět, teda, jako přece nějak se to udělat musí, ale oni budou zase se dožadovat jaksi toho, ale já tady jako třeba invalidní žena bez muže prostě nemám šanci v podstatě vyřešit své bydlení, až přijdu na sociální odbor nebo někam, tak mi začnou vysvětlovat, jak si to vlastně mám vyřešit sama. A to teda se tady snažím vyžádat v podstatě, protože já opravdu dobře jeden den můžu chodit, 3 dny na to nemůžu dojít na záchod, opravdu nedostanu se z bytu. Jako mám problémy, i když skrytý, ale tak jako, ale proč teda cikáni jsou tak privilegovaný? To tady nemůžou být privilegovaný jiný skupiny, které mají taky omezení, oni mají opravdu jediný omezení, to své mentální, nebo jakým způsobem, proč je to takhle? A kam teda se oni zase budou navracet? Jenom takový dotaz, anebo to budu zase vytížený tady na magistrátu sociální pracovnice a bude se to vymýšlet tam se po celým Ústí nad Labem, nebo ne-li celých severních Čechách, tam se roztrkají. Jenom mě to zajímá, já bydlím kousíček od Předlic, já mám kopeček a tamhle mám Sklářskou. Mimochodem tam, jak je ta skládka teda, jak slyším, že už znova teda, jo. Tak já jsem od toho opravdu, mě tady prostě ty cikáni chodí takhle pod oknama vybírat popelnice. Já jenom. Takže proto se ptám, prostě se ptám. Dobře, pan senátor vám odpoví. Děkuji moc krát. Jo, přeju krásný, přeju hlavně zdraví, mějte se nádherně všichni, i posluchači. Naschledanou. Naschledanou. To my vám taky přejeme samozřejmě zdraví, protože to je základ všeho našeho žití, ale víte, na tohle asi já těžko odpovědna, která se zatím o tom mluví, že by to tak mělo být. Nevím o tom, že už by to byla skutečnost. A já nevím, jak si kdo by se jim měl o byty starat, o ty byty se jim musí starat oni sami, protože oni odsud odešli, byty vrátili, pokud je teda měli vůbec nějaký, a tak se asi zase budou se stěhovávat nějakým svým známým a tak dále, protože tak jako drží pohromadě tahle komunita, tak myslím, že nedrží žádná jiná. Ale říkám, v tuhle chvíli myslím, že je to předčasný uvažovat o tom, kam půjdou na tom, protože no, říkám, myslím, že to je teprve takový zase ta agentura JPP, že by měli z té Anglie se vracet.
Tak já jsem četl ale opravdu na mainstreamu, že už se vraceli několik desítek Romů z Anglie, že se vrátili, a to bylo v době, kdy tady byl ten nejtvrdší nouzový stav, a takže je ta radnice umístila na své náklady do nějakého penzionu, který byl k tomu vyčleněn, jako do karantény. Tak to je to jsem se dočetl někde na mainstreamu. Tyhle náklady bych vyúčtoval tomu, kdo o tomhle tom rozhodnul. Protože přesně jak říkala paní, kdo se zajímá o tom, jestli máte kde bydlet, nebo musíte se starat sami, takže ať se oni starají zrovna tak. No, podívejte se, pane senátore, určitě máte v paměti případ Červenákových, kteří prodali svůj byt, pak se vrátili a paní advokátka Samková jim u soudu vymohla, že ta radnice, myslím, to v Ostravě, jim radši nějaký byt přidělila. No to je... Ne, to nebylo, tam bylo, pokud si dobře vybavuji, tak tam bylo pochybení úředníků, že oni nepodepsali nebo neuzavřeli dohodu o zpětvzetí bytu s Červenákovýma. A jsem toho využila a na základě tohohle toho jim museli ty byty dát. To nebylo proto, že by to bylo jinak. Takhle mám pocit, že to Já jsem se to nějak nezajímal, jenom vím, že oni se tam psalo potom, že měli to nezákonně prodat a že ho dostali zpátky nějaký ty byty a tak dále. Kdyby to bylo jiné etnikum, tak by se s nimi nikdo nebavil. Protože nebyly uzavřeny smlouvy nebo protokoly o zpětvzetí bytů. No samozřejmě, proč oni by to dělali? Oni si tam nastěhovali někoho jiného, ty jim za to dali peníze z té komunity a žádný tyhle ty protokoly se neudělali. Tam ale jednoznačně úředníci měli v okamžiku, kdy vlastně odvážili na ten vlak, který měl odvezen nebo odvážel na to Slovensko, tak měli mít s nimi podepsaný ty protokoly. Jo, to měli, ano. Tak další SMS-ka. Dobrý večer. Takže my jdeme i v našem věku ráno do práce a cikáni, čest málo výjimkám, jsou doma. V klidu si žijí své životy bez jakékoliv zodpovědnosti, s dostatkem prostředků a zejména nejdražší komoditou časem. Člověka už opravdu napadá, že ti, co nám vládnou a nedokáží v tomto udělat pořádek, jsou, omlouvám se za to slovo, dementní. Protože to je tak zjevná vůči všem ostatním nespravedlivost a zprostota, že se tomu nechce ani věřit. Jedná se o tomto problému aspoň na nějaké úrovni? Řeší se aspoň něco? A kdo to blokuje? Ptá se Martin a děkuje za odpověď ze Severní Moravy. Já se obávám, Marian. Dobře, tak Mariane, obávám se toho, že v tuhle chvíli toho nikdo moc neřeší. Že, no, možná je to trošku logický, protože těch problémů a těch starostí jiných máme víc než dost v té chvíli. Ale víte, my jsme před časem s kolegy dali dohromady 3 návrhy zákonů. Všechny prošly senátem, 2 prošly sněmovnou, 3. zůstaly si, já už jsem tady o tom jednou mluvil. A když jsem se tehdy premiéra, tehdejšího Sobotky, ptal, proč ten zákon nebyl ještě projednán sněmovnou, tam šlo o to, že jsme zákon o veřejné službě, kde jsme chtěli, aby nedostávali na dávkách životní minimum, ale existenční minimum. A když chceš se mít líp, tak pojď pracovat. A tu práci by v každém případě si dostali. Že jo. On to původně něco obdobného původně shodil ústavní soud, protože prohlásil, že nikdo nemůže nikoho nutit pracovat.
Takže my jsme to postavili na dobrovolnosti, chceš se mít líp, tak přijď nebo pojď pracovat. No, když to bylo, asi 2 roky to leželo ve sněmovně, když jsem pak měl možnost, tak jsem se premiéra zeptal, co s tím je, a on mi řekl, no víte, senátore, my přemýšlíme o tom, čím by se to dalo ještě vylepšit. Na Češ jsem mu říkal, víte, pane premiére, nebylo by lepší to uvést jaksi do života, tak jak je celá řada jiných zákonů, a pak kdyby se zjistilo, že je nějaký problém, tak by se to dalo odstranit a dalo dát do pořádku. No, ten zákon na to konto snad asi po půl roce ta sněmovna projednala, ale udělali z toho takový paskvěl, že to v podstatě pobylo ten zámysl, který jsme tomu dávali. My jsme prostě chtěli tohle, aby ty lidi museli ráno stávat do práce, tudíž večer nebudou vyřvávat do noci ty svoje jaksi vyřvávánky a hlavně vytvoření pracovního návyku, a prostě to, že dostanou výpomoc, dostanou za práci, aspoň minimální práci. Nám bylo jasné, že se nepřetrhnou na tom, ale už jenom tyhle ty 3 atributy, to znamená vstávat a pracovní návyk a to včasný jít spaní, myslím, že by bylo stálo za to. Ano, na to si nejvíc lidi stěžujou. Mám tady dotaz od posluchače Zdeňka. Dobrý večer, pane senátore. Hovořil jste o tom, že by mohli mít a měli mít cikáni práci. Za dob Karla IV., když byl hladomor, tak se pro námezdní dělníky stavěla na královské náklady hradní zeď. Nestálo by za to udělat zákon, že cikáni, kteří nemají kvalifikaci, by museli pracovat pro obce a města, například při úklidu veřejných prostranství, starost o zeleň a podobně? Ptá se posluchač Zdeněk. No, pane Zdeňku, samozřejmě, že tohleto by to chtělo, ale tady jde víc. Já si myslím, že když by se chtělo tohleto zavést, takže i současná legislativa by to dovolila. No, takže a navíc vemte si, že dneska je celá řada výrobců v situaci, kdy nedostane nebo nesežene ani nekvalifikovaný lidi. A takže to by nebyla jenom záležitost teda, a myslím, že jsem o tom i mluvil, ta možnost sázení těch stromků, práce v lese, při tom úklidu města na to. Proto říkám, že té práce by pro ně bylo dost, jenom najít vůli, jak tomu prostě donutit. Aby tu práci šli. Ona je tady i otázka lékařů, a to ať se na mě zlobí nebo ne, ale víte, když kolikrát vidíte, komu podepíší jaksi invalidní důchod, komu nepodepíší, tak si samozřejmě vyvolává celá řada velmi, velmi vtíravých a nepříjemných otázek. Je to pravda, pane senátore. Já jsem zase mám osobní zkušenost, protože já se nebojím s těmi cikány hovořit. To byl chlap 30-letý, silnej, a já říkám, co pracuješ? Já jsem v invalidním důchodu. V částečným, ne v plným. A co máš? Nemůžem na záda. No, to je jejich oblíbený, ano. Víte, já jsem je zaměstnával i na veřejně prospěšných pracech. A to bylo první, co vždycky jsem od nich slyšel. Bolej mě záda, říkám, tak mi přineste potvrzení od lékaře. No, on mi ho nedá, no tak v tom případě asi vás ty záda nebolí. Ne. Takže to bude, no prostě výmluv 155, hlavně, aby dostali razítko, že pro ně tu práci nemám. Já jsem teda vždycky to razítko jak si odmítnul jim dát, a naopak jsem je prostě donutil k tomu, že museli buď sami odstoupit od požadavku teda práce, poskytnutí práce, a nebo hod museli nastoupit, takže to jinak nešlo. Tak.
Máme, už jsem zase slyšel, odbíjet vaše hodiny. Já je příště vypnu. Ne, to nechte, to je pěkný. Pane senátore, díky, že jste si na nás udělal čas, jak na nás tady v rádiu, tak na naše posluchače. Omlouvám se posluchačům, že jsme nestihli všechny otázky, protože to se nestihne skoro v žádném pořadu. A, tak máte říct, že se moc rozkecávám. A že ne, ono, těch otázek je tolik, že se to zkrátka nedá stihnout, ale to je v každém rádiu a v každém pořadu. Takže to je vždycky omluva. A já bych si přál, aby takových senátorů, jako jste vy, bylo v tom senátu většina. Ale bohužel, a tady budou teďka na podzim, jestli se nemýlím,